Vítejte zpět, dámy a pánové, jmenuji Growy a vítám u další epizody ze hry Red Dead Online. Upřímně, jak jsem mohl vidět, tak se nám to docela dost líbilo, tady ta hra, respektive tady ten mod, dal by se říct. Už slyším nějaký tragédie ve voice chatu, takže pravděpodobně vytáhnu svůj revolver, kdyby náhodou někdo z nich měl problém, ale nepá to, že budou někde poblíž. Ale nemyslím si, že vy to slyšíte, to audio z voice chatu, což je jedině pozitivní, protože ty retardi tady vydávají takový tyhle neznámý pářící se výkřiky, že to prostě člověk nemůže ani identifikovat jako zvuk, který by byl někdo, nějaký člověk schopný vydat. Asi si dám nějaký menší krekry, to je všechno, co mám tady, ty vole. Bych tady neměl chodit takhle se zbraní připravenou, protože jdeme k šerifovi a jde mu trošku helpnout. Potřebujeme něco, na co nám obnoví Deadeye. No, takhle si dáme rovnou při fightu, protože to nám to doplní a ještě nám to dá bonus. Nicméně, začíná být tma, takže co můžeme udělat, je, že si equipneme. Cože? Mám mít tady laso? Mám mít ještě lanternu, ne? Já nemám lanternu. To je divný. To je dost divný. Mám tady normálně kemp, mám tady dokonce i kameru. Ale nemám tady lanternu, což je docela dost divný. Nebo možná, že ji mám na koni? Že ji nemůžu mít u sebe? A to má být ten normálně jako v příběhu, že si můžete kdykoliv vytáhnout svoji lucerníčku a posvítit si. No nevadí. Nicméně. Půjdeme asi se... Ah, tady je jail, no tak tady rozhodně bude šerif. Tak. Start matchmaking. Oh, love and honor. Ok, tak to je další mise, kterou musíme udělat s nějakýma ostatníma lidma. Dobře, fajn. Takže to máme nějaký ten matchmaking. Takže, super. Nicméně, díky moc za podporu předchozích epizod a opravdu můžu vidět, že Red Dead Online je něco, co pro vás tady můžu dělat a vy budete spokojený, takže projdeme si ještě víc tady toho, protože mě to baví, jako je tady svůj vlastní příběh a to, že vlastně tady my se budeme dělat v koopu s těma tragédami, podívejte se na ně, ty vole. Easy English, a on někdo říká do voice chatu, alebo do všeho byste tam měli slyšet, což je jedině pozitivní. Player, sko, tady máme. Ty vole, no tak to je hezký, tohle je teda crew, koukám no. Ready up, já máme asi dát ready up, to by bylo chytrý. Game details. Call on the Tumbleweed Sheriff. To bylo. Jo, máme to, super. Kdyby nemluvili vůbec o toho voice chatu, tak bych byl asi spokojnější, ale tak hej. You got to help me. I can't help you, mister. That's way out of my jurisdiction. My job is stopping folks from getting shot on these streets. You know that. She's my wife. She's my goddamn wife. They'll do terrible things to her. You've got to help me. Maybe these people can help you. Them? Sure. Why not? Most lost and kidnapped folks are found by bounty hunters and such like. Will you help? I'll pay. Handsomely. Wonderful. Wonderful. Yeah, Allison is the sweetest girl. She's quite a bit younger than me, you'll see. But better that way for wives, I found. But they took her. The outlaws, I believe. Up to Twin Rocks. Thank you. Thank you. Thank you! Wow, ok, tohle je hustý. Tohle je fakt tyhle budoucnost online hraní, ty vole. Takovýhle questy. Ok. Já jenom, jediný, co bych teď potřeboval, nějaká cesta, jak smutnout ty tragédie, ani nejsou slyšet, takže vydává jenom nějaký podělaný zvuky sem a tam a to je tak nějak všechno retardí blbý. Find Mrs. O'Dowd, ok, fajn. Prdele. Ale kdyby možná aspoň se jednou pokusil o stealth. Okay. Dobře. Vypadá to, že stealthy budu muset nechat na hlavní příběh, protože ty kreténi toho nejsou schopný. Tak, toho bysme měli... Cože, ten to ještě přežil? Kolik ran přežijou, sakra? Dobrý. Pojď. Sráči, Deadeye. Kurva, netrefil jsem ho svým Deadeye shotem. Rychle revolver, nemám nabito. Nemám ten revolver, mám v ruce, super.
sestřel toho sráče. Tak prostě melečkem ho tady ujebu. Že neumím mířit na posraný konzoli. Pojď. OK, sniper down, tohle taky. Tady to rychlo přebíjení. Co máme, hoši, tady u vás? Hezky si vás lootnu. Díky moc. Open health cure, aspoň něco máte. Find Mrs. O'Dowd, tak asi na to půjdeme, no. Protože tady ty idioti. He sent you, didn't he? He sent you. Well, I'm not coming. I can't go back to him. We're in love. Leave us be. Look, I'll give you all we have. It ain't much, but it's something. Just help us escape from here. Come on, please. I'm not going back. Cliff, you swore. You swore I wouldn't have to go back. They'll have to kill me to get to you. Come on, folks. Have a heart. Please. Oh, shit. Máme zase na výběr. Help anebo kill. Cliffa. Ty já nevím. Sliboval nám dobrý peníze. Vypadá to, že všichni dávají help, takže... Asi tak. Jak jsem říkal, ale v tuhle dobu bylo asi nejlepší. Oh, thank you. Thank you. Come on, wagon's outside. Money there too. He will have sent men to watch you people. They'll know you're trying to help us. Then we best be quick. Honorable choice, no to jsem si plně vědom. Jo, ha, my jsme jí museli eskortovat z toho baráku taky, ona jenom nešla. Jo, jedinej chytrej v tomhle týmu, je těžký být jedinej genius na téhle planetě. OK, sorry. A ne, dělám si prdel, samozřejmě, jenom v téhle hře, v tomhle onlineu. Tak jo, super. Já klidně naskočím na vagón asi, když by asi byl efektivnější. A já si takhle hezky povozím svoji prdel na jejím vagóně. Jasně, hele, já bych rád klidně ale vlezl na nějakou jinou pozičku. Já jsem měl normálně tam vlíst a přikrčit se, nebo tam stát na tom a z toho střílel. Počkej, jak jsi sem sednul, on se skočil z koně? No tak to je super. Takhle nemůžeš ani používat pušku, špatná zpráva, chlape. Tak to lehce first person. Tak co, homie, jak se máš? Přes měst... Oh, fuck. Přes tady tu vesničku, přes tady to městečko a bude jich tady hodně, jo? No, tak tohle bude zajímavý. Tak, to nevím, co teďka stane, protože prakticky jdeme proti tomu šerifovi. Oh, fuck. Tak jo, to si asi vystupuju. A jdu si pěšo. A nebo zase nalezu na ten vagón, jak jsem říkal. Pojďte sem, počkejte na mě s tím vagónem. Jo, jsem tady, super. Ne, nejsem. Hňupové. Dobře, já potřeba bych toho koně, aby jsem přišel co nejdřív. Pomohl jsem tam, ty vole vlak, no tak to nás za chvíli zastaví, asi pravděpodobně. Neříkej, že střílej ještě z toho vlaku, nebo co? No ne, jsou za tím vlakem. Ty svině. Dobrý, už to nikdo není. Ale. Tak snajpři, jo? Bylo rychlý. Oh. Vypnout auto-aim, to by najednou bylo něco těžší, ty vole, s tady těma misema. A s celým onlinem a s celým Red Dead na konzolích. Why won't he leave us alone? How many more of them we gotta kill? He'll never leave us alone. He'll keep saying you kidnapped me until some other fool comes and kills you. Or me, or both of us. No. We'll run. Somewhere hot. Mexico. Australia. Here. Take this. Thank you. For being a decent human being. Tell him we drowned. Or got hit by a train. Tell him to go hang himself. Tell him whatever you want. Just let us go. Cliff. Isn't it also romantic? Jestli je to romantický, jo, to je asi to jediné, o čem bych se hádal, ale jinak jo. Jinak je to asi v pohodě. Jinak si jeďte. $15.
Ale možná, ale tak co už. On by asi právě zaplatil líp, že jo? Podle mě bych se měl držet své strategie. Narobit si teďka pořádný peníze. A je jedno, jestli budu honorable, anebo ne. A potom ve vyšších levelech, když to je tolik ty peníze nebudu potřebovat, tak narobit nějaký ten honor. I když tak to asi fungovat nebude. No i tak. Jo, aha, to, co se mi odemklo na tomhle ranku. Chestnut Belgian koníčci, nějaký military slouch hat, nice. Invited you to free roam event. Počkat. View invite. Ukáž, co jsem dal. Compete with others in free roam events to earn cash and RP. Wow. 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 To mě někam portlo teďka. To byl nějaký free roam event, dobře. Nevím kde, něco mě pozvalo. Nebo někdo. Můžeme se najít na to podívat, jak bude vypadat event. Zatím jsme dělali jenom takhle ty mise, takže se podíváme, jak to vypadá ve free roam eventech. A popřípadě bychom mohli dát nějaký deathmatch a tak podobně. Holy fuck. Holy fuck. Kolik jich tady je? Počkej, jsou všichni proti mně. A já, ty vole, já sebou nemám zbraň svoji hlavně, já mám jenom revolver. Kolik toho kurva sežere? Oh fuck. Vypadá to, že jsem asi mrtvý. No, jako, nikdo mě nezvedne, takže se jenom respawnu a jdu dál. OK, chtěl jsem deathmatch, tady mám deathmatch. A jede sem můj kůň. Doufám, že mi nezabijou mýho koně, to bych byl docela dost zklamaný. Nicméně. Oni mi zabili mýho posranýho koně! Wait, what? Já jsem chtěl repeater, díky. No tak! Zap toho hráče! Dobrý. Toho jsem downul, to ještě zabiju klidně. Sráče jedno, bude mi zabít nějakýho koně, tady hajzlo. Počkat, revivenem. Prdele! Skvělý! Co mám si dělat se svým koněm, když oni mu tady zabijou? Já jsem si jenom musel vzít repeater. To je headshot, ty vole. King of the castle. Gain control of the castle, ty vole, když je tady tolik hráčů, jak mám asi být King of the castle? To cože? Ten zmrt měl Deadeye. Jak to, že ten zmrt má ještě spawn protection? Dobrý. Ty vole, Tuku, jdi pryč tady toho souboje, oni ti můžou prostě normálně zastřelit, je docela na hovno. Ne, nechoď za mnou! Ty hňupe blbá! OK, deathmatch není něco, co bych miloval, a něco, co bych hrál v té posrané hře. Kvůli tomu, že konzole jsou konzole. Což znamená jít, že... What the fuck? Tady si lidi akorát tak nějak střílej dozad a to je všechno, to je celý gameplay. Tak pojď. Pojď! Ohohohoho. Kurva, tady byl. Tady jeden člověk. Tyba, on tam hodil dynamit! Ta svině už má dynamit! Já jsem, kdybych z těch posraných konzolových, z těch posraného konzolového ovládání si mohl dostat, tak by to bylo taky dobrý. Pojď sem! Pojď! Chcípni! Chcípni! Mačkej to! Mačkej to, zabij ho! Co? Jak ti ta svině mohla dostat? Nemáme staminu ani jeden. A oni prostě jen tak zabije! Ty vole, já to kurva nechápu! Já ho tam, ty vole, připadnu, ale to nestačí. Teď máš headshot. Potřebuji lepší zbraň. Nějakou bolt action jsou nejlepší, tak nějak. Tady ten repeater je fakt na hovno. Teda jako v porovnání s těma ostatníma sráčema, který mi tady budou sundávat, že ano. A oni vypadá, že nějaký ostatní hajzlové jsou v týmu. No! No! Kreténe! Cože? Ne! Teď jsem uskočil. OK, už to končí. Ta bolest končí. Už ta bolest končí, super. Úžasný. Já už to vyhrál. 21st place. 10 doláčů. No, tak tohle byla podělaná nuda. To bylo docela dost kurva nudný. Respektive, za prvý,
soubojový střílecí systémy na konzolích jsou špatný. Za druhý levelová jakože nějaká ta změna, ostatní lidi mají docela OP guny. Za třetí... No, co dál k tomu sakra říct? Byl to bullshit, nelíbilo se mi to, ten King of the Castle byl docela sračkově udělaný, vzhledem tomu, že prostě jste, máte kruh, musíte se dostat do středu a tam vlastně ten castle, a tam to musíte obránit. Vzhledem tomu, že se nemůžu dostat z respawnu. Kurva drát. Kurva zasraná, mě bude zabít ještě ve free roomu, ty vole. To mě poser. Wow, proč jsi mi tady objevil můj kuň dvakrát, what the fuck? Solidní bůk, okej. Okay. Tyhle, ta svině tady ještě pochoduje, vole. Jo, chcípni Dimitri, vole, skurvenej. Říkám, chcípni, debile, skurvenej. Okej, okay, čekal jsem, že to bude celkově udělaný tak nějak jinak, že... Ohledně toho, že tady budou grieferi a taký kokoti, že to bude udělaný aspoň nějak tak jakože... příznivě vůči hráčům ostatním, ale vypadá to, že asi ne. Že asi tady můžou chodit a zabíjet, co chtějí, bez toho, aby se museli starat o to, že mají negativní karmu. Je tady zase Bonnie, ale nevím, jestli to bude zase ten stejný quest nebo něco jiného. Jestli to bude stejný quest, tak se asi zabiju, což by neměl být, doufám. Dáme wave. Jo? A co potřebuješ jako... Ano? My father and Amos have gone to Blackwater for supplies. It isn't like we can shop too freely in Armadillo these days, unfortunately. But another wagon has gone missing. Seemingly everyone around here works with their eyes closed. Anyway, casting aspersions won't fix anything. Would you go see if you can get it back for me? They can't have gotten too far, I reckon. They're still in Hennigan's somewhere. Thank you. I'll pay, of course. Intercept the buggy. OK. Vzhledem tomu, jak jsem viděl, jak moc příjemný je tady to lobby a Dimitri Spainweed, tak bych neřekl, že budeme mít zrovna dobrou zkušenost s tím, aby jsme vrátili tady ten vagón zpátky. A třeba Dimitri už nebude takový kokot a půjde si hezky za svým. Oh, tady je máme. A co mám dělat s tady těma bodyguardama teda? Mám zabít ten, co to, toho, co to řídí, ale tady ty ostatní asi můžu. Dobrý. Tak, teďka jenom vezmeme murder, cože? Ale ne. Tak. Pojď. Slez, ty blbče. Tak, výborně. Tak, vypadni hezky. Já si vezmu tady tu buginu. A jedem. Oh fuck, máme tady kamarády, který jedou přímo za mnou a ještě tady možná budu mít nějaký hráče, buchy. Však to znáte. To prdele. Doufám, že ten kůň umí navigovat sám, jo, dobrý. Rival players can attack the buggy, no tak to jsem samozřejmě čekal, že ano. To je ten jediný problém, co mám s těma misema. Že pravděpodobně na mě někdo zautočí a bude mě chtít zabít. Jo, už jde po mně, no tak to je třeba v píči, no. Wow, one hit, one kill. Jo, dobrá hra, Rockstar. Všechno je balancnutý a nemůžu říct, že by někdo byl OP. A dal mě jenom na jeden hit, samozřejmě. To... Přijít něco takového by ovšem nebyla pravda, že ano? A vyhazuju tělo sebe sama na to, abych mohl zpátky jít tady na ten vůz a jet to dovíst. Super. Chudák předchozí já, ty vole. Svině se vrací. A už na mě aimuje. A chce mě zabít. Jsem tady. Dobrý, mám to. Debil jeden kokot, musí si mě zastřelit, ani to sám to tam nechce dovíst ani. Jenom hlavně, že mě zabije.
Ach, já fakt nechápu ty online hráče, ty vole. Stejná toxická komunita, jako byla na GTA Online. Na to jsem se netěšil. Ten pocit, když hraju online hru jenom kvůli tomu, abych se zahrál ten příběh a nějaký ty menší mise a co nejmíň interakce s ostatním hráčima, co jen sakra jde. Ty vole, tak to bych třeba odebal. No nic, pojďme se podívat do shopu, protože si musíme koupit už nějaký nový zbraně. Stejně tím koukám, že nic neuděláme. A jakože, pokud nebudeme mít jakože dost hápek, tak asi většina zbraní bude dávat na one hit, anebo bude docela dost jednoduchý dát nějaký ten easy headshot a tak podobně. No kreténi, už spolu zase fajtěj. Bože ty vole. Proč to jsou taky dementi, nechápu, ale tak co už, jo. Tak jsme tu super, máme tady konce nějakého strangera zase. Post office, tak podobně. No my si potřebujeme koupit nějakou novou gunu, pravděpodobně, to bude to nejlepší. Jo, budeme moc mít tady ten repeater, zrovna i náboje, myslím, že jo, nemám ani náboje, ty vole. Nevedu si zrovna moc dobře, ale mám docela dost peněz teďka na poměry online, takže bych mohl jít a něco si zakoupit teda. Tak se na to podíváme. Doktor, tady weapon store. Tak, gunsmith, customize, nebo browse katalog, no nic customizovat nebudu, na to nemám peníze. Co tady máme, revolvers. Kettleman, hezký sice jo, můžu si koupit nějaký jenom revolver, to by možná šlo. Nicméně, Lancaster repeater, ty vole, varmit, to je na, jenom na lov. Springfield, do prdele. Kdyby aspoň tu Springfieldku by šlo, ale... Nebo bolt action, ty jsou dobrý. Vypadá to, že nic takovýho. Ani shotgunu do hajzlu. To ani dobrý. OK, aspoň si nakoupím nějaký ty náboje. Teoreticky mohl bych si vzít ten varmit anebo luk, že by tady byl. Na rank, na rank 10 a 124, OK. Mám na úplný hovno, respektive. Accessories tam nějaký jsou, to je všechno. Skvělý. To se teda mám, OK. Mám dostatek cash ani, jako je tady jenom pár zbraní, takže jako asi musí něco stát. Ale, jo, tady je herka, tady když tak nějaký obchod s jiným zbožím, candy si můžu něco dát málo, nemám ani žrádlo, ty vole, tady to je ještě horší, jak single. Tak počkat, co můžu jít, můžu jít do General Store pro nějaký hadry, tak nějak všechno, nějak musím skoupit nějaký ty zásoby, něco na Deadeye a podobně, premium cigarettes. Bread roll, jak dobrý je bread roll? A něco si vezmeme si chleba. Sweet corn je dobrý, myslím. Kaš. A sweet corn je super, vezmeme si sweet corn. A ještě jednu. Tá. Výborně. Biscuits, canned salmon, crackers, ground coffee. To je možná nemohlo být... Jo, to je docela dobrý. Nebo počkat, že by. Jo, se tam takhle hodí Deadeye, tak to koupíme. Kavčo potřebujeme. Co ještě stále zakoupit? Predator bait, apple carrot, něco pro našeho koníka, gun oil, pocket watch, horse reviver, classic oat cakes. Škoda, že nemůžem nic prodat a nic takovýho, to je docela škoda. Nicméně, to je asi vše. Ty vole, kdo se tady bije? Nikoho slyším, jak by se mlátil. Neříkej, že ten hráč tady vymlátil celý bar. Co ten hráč do prdele dělá, proč tady mlátí všechny v tomhle baru? On je obírá prostě jen tak. Mlátí lidi a obírá je. Dobrý den, pane. A prostě si jen tak odejde. I tohle můžeme zažít v téhle hře. Nějaký drink? Whisky, jasně, dej mi něco. Co to? Teď jsem si dal whisky. A mám nějakou, mám nějaký lahváč piva. On se tam furt s ním mlátí, ty vole.
aspoň to se jdu podívat. Ty vole. Ty vole, teďka ho dostal. Teďka ho zbije totálně. No tak nic. Hráč furt vyhrává. Ten dostává teďka. Solidně s tím NPCčkem, vypadá to, že teďka, ten ho rozbil, no super. A jde ho lootnout samozřejmě. Výborná práce, můžu si taky lootnout. Ne, to zase lootne on, ten by mě asi neměl rád, kdybych ho lootnul. Hochu, ty asi nemáš moc tyho dobrou karmu touhle dobou, že ne? Jo, dej si cracker však, jo, ty vole. Stranger. Je debil. Další, co udělá, je vyrabovat banku, že jo. Vlastně tady není žádná policie, nebo nic takovýho, že jo. Tady není žádný šerif, není nic takovýho. Si tak nějak říkám, ty vole. Že on tady teďka všechny zbyl, nic se mu nestalo, že jo. To je docela divný v tom případě. Furt tomu říká je Red Dead Online beta, jo, ale buchu, jestli taky ty věci se změní. Žádný bounty tady není. OK. Ježišmaré. Já se obojím normálně, furt chodí za mnou. No jo, nicméně, dáme pánové, to bude z dnešní epizody Red Dead Online úplně všechno. Myslím si, že jsme viděli víc, než jsme potřebovali. A jo. Díky moc, že jste se podívali. My se uvidíme příště, musíme vydělat nějaký ten další dolar na to, aby jsme si koupili lepší zbraň, protože s tím už se nedá hrát. Aspoň ten look, kdyby jsme měli a tak podobně. No, nicméně. My se uvidíme zase příště, kdybyste chtěli vidět nějaký určitý aktivity v online nebo v singlu, tak určitě dejte vědět do komentářů, já si čtu všechny. My se uvidíme příště a nazdar.